Pokoj vám, Ostravo. Takže tohle je poslední pochod pro Ježíše v Ostravě, jak už jsme řekli na Stodolní. To sedmý pochod a jsme křesťané z celé republiky, kteří vám zvěstují cestu spásy. A je psáno v písmu, že není jiná cesta. Není jiného jména na zemi, na nebi, pod zemí, kterým by lidé mohli být zachráněni nebo spaseni, než jména Ježíše Krista, Syna Božího. Je psáno, že podle písem zemřel za naše hříchy, byl ukřižován potupnou smrtí, pohřben a třetího dne vstal. Nezůstal v hrobě. Mnoho lidí ví, že byl nějaký Ježíš, mnoho lidí ví o nějakém kříži. Ale kolik lidí ví, že ten Ježíš už dávno není na kříži. Že sedí po pravici Boží, po pravici Boha Otce a je připraven si přijít pro svůj lid, pro svůj Boží lid, pro svou nevěstu. A je úžasné, i když ďábel se snaží proti ní Boží kopírovat vždycky ty věci, které jsou Boží, vidíme, že když je nějaký svátek svatý, tak ďábel nepřispěchá a udělá svůj svátek, Halloween. A tak je to i v případě narození Krista. Po celý ty tisíce roků se slaví narození Krista, tak jako se slaví Velikonoce. Aspoň tyhle dvě události. A chtěl bych jenom pár slov říct o tom pravém významu, proč my vzpomínáme na Vánoce jako na něco radostného. Vánoce pro nás křesťany nejsou nějaké svátky stresu, kdy lidé mnozí už říkají, aby bylo už po svátcích. Vůbec neporozuměli tomu, o čem jsou skutečné Vánoce, křesťanské Vánoce. Je to o tom, že si připomínáme toho zaslíbeného Mesiáše, toho Immanuela, neboli Bůh s námi, který byl zaslíben. Kdy Bůh Otec už dávno, dávno ve Starém zákoně zaslíbil. Zaslíbil, když pravopovával praotce naše. Zaslíbil, že pošle jednou svého syna. A on vykoupí. A že on vykoupí lid z jeho hříchu. A děkujeme Bohu, děkujeme Židům, že z kterých vyšel Ježíš, že zaplatí jenom ne za Židy, za ten vyvolený národ, ale za každého člověka. Že v písmu je psáno, že už nebude zván ten je řek, pohán, otrok, žid, ale že v Kristu Ježíši bude jedno nové stvoření. O tom jsou Vánoce. Že přišel Syn Boží. Protože kdyby ní nepřišel a neobětoval se za naše hříchy, tak naše zvěst, naše naděje je zcela marná. Není záchrany. Protože písmo nám jasně říká, že není rozdílu. Všichni zřešili a jsou daleko od slávy Boží. A mzdou hříchu je smrt. Věčné oddělení od živého svatého Boha. A proto si mi připomíná tyhle dvě úžasné události, jak Vánoce, tak Velikonoce, teďka budou Vánoce. Když přišel Syn Boží, který se svobodně rozhodl projít to potupnou smrtí a zaplatit za naše hříchy. Za moje, za tvoje, za hříchy každého z nás. O tom jsou skutečný pravý význam Vánoc, že přišel Mesiáš, Syn Boží na tenhle svět. A říká Pán, když slouží na téhle zemi, že se vrátí po soudu. A jak už tady bylo řečeno, my jsme velvyslanci Božího království. Velvyslanci. Velvyslanci Božího království. A my to netoužíme měnit za různá postavení nebo tituly v tomhle městě, v tomto světě. Chci mi posluchači říct, že vše do posledního písmenka se naplňuje a naplní, že Syn Boží přijde si pro svůj lid a přijde jednoho dne ustanovit na tenhle svět svoje království.
nebude to žádná diskuze u kulatého stolu, žádná demokracie, bude to vláda Pána Pánu a Krála Králu, Ježíše Krista, Syna Božího. Chceme ti říct, mý posluchači, že aby se mohl být účasten obecenství s živým Bohem na věčnost, potřebuješ přijít k němu. Protože z Boží strany bylo vše učiněno, co potřeba pro tvou záchranu. Bůh se skrze oběť svého Syna milovaného Ježíše Krista smířil se světem. Byla zaplacena cena za hříchy každého z nás. A volá tě. Volá tě jako ztraceného syna. Pojď ke mně, jsem připraven ti odpustit. Jsem připraven skrze tu krev a oběť mého milovaného syna očistit tě od tvých vlastních hříchů, které tě táhnou do pekla. Protože, milí posluchači, pokud odmítneš Krista a jeho záchranu, bo to tvoje vlastní hříchy tě strhnou do místa, které Bible označuje peklo. A je smutné, že většina tohoto národa tam kráčí a spěje. A je to smutné o to víc, že takový malý národ českomoravský dal tomu světu v dřívějších dobách skrze naše předky mnoho, mnoho. A to byli moravští bratři, kteří již ovoce do dneska je vidět na mnohých místech světa. A to byli učitelé jako Komenský, a to byl Minič, a to byl Hus a další a další. Nezalekli se smrti proto, aby si zachránili život. Takovýhle učitelé, takový boží muže, ženy se měli v tomhle národě. A dneska tenhle národ nikdo nevede. To prostě, to je snůška ohavnosti, pekla a hříchu. Když někdo na 17. listopadu se má slavit svátek státnosti, tam pustí nějakou úchylnou skupinu Pussy Riot, která tam dělá ohavnosti. Jen to ukazuje to dno hnoje toho hříchu, toto národa. A pak vidíme ovoce. Nemusím se dělat na zprávě, jenom otevřu internet a vím ty titulky. Vražda stíhá vraždu. Násilí stíhá násilí. A to je teprve počátek. Protože jste otevřeli své životy a srdce ďáblu. Víte, Bůh říká, člověče, předložil jsem před tebe život a smrt. Radím ti, vyber si život. A ten život je v Kristu Ježíši. Pojď k němu a dej mu svůj život. My jsme mu svůj život dali a nelitujeme toho. A zeme i tebe, protože čas naplňuje. Pořád otikávají ty poslední vteřiny toho, kdy Pán naplňuje, co slíbil. Amen.